Dobrý večer z elektrizující atmosféry na Těhelnou poli. Dobrý večer, Bratislavy. Nejprve si vyslechneme hymny obou dnešních soupeřů a potom si povíme všechno podstatné, všechno o sestavách a další podrobnosti k dnešnímu utkání. Příjemné a sympatické zjištění, že celý stadion, na kterém je necelých 30 tisíc diváků, zpíval i českou státní hymnu. Bavili jsme se tady v průběhu dne se slovenskými kolegy, kteří nevylučovali možnost, že by třeba někteří fanoušci pískali, protože přeci jenom tento souboj je jiný než ostatní souboje s ostatními soupeři ve skupině, ale přeci jenom velmi přátelská atmosféra, byť to bude boj na ostří nože. Hlavním rozhodčím Angličan Stephen Bennett, na čerách mu budou pomáhat asistenti a krajané Kevin Pike a Filip Šár. Prohlédneme si sestavy. Tady je ta česká. V brance Petr Čech, dále 3 Polák, 4 Galásek, 6 Jankulovský, 7 Sionko, 9 Koller, 10 Rosický, 13 Jiránek, 20 Flašil, 21 Ujfaluši a 22 Rozehnal. Jediný útočný hrot. Naopak pětičlená záloha s dvěma defenzivními štíty, vedle Galáska také Jan Polák. Uvidíme, jak se bude dařit samotnému Janu Kollerovi na hrotu. Přeci jenom ten zápas v Teplicích v sobotu ukázal, že trpí možná nějakou ještě nerozehraností po tom dlouhém zranění a obnoveném následně zranění. Tak doufejme, že každý další zápas bude pro Kollera lepší. Tady je sestava Slovenska, v brance Čontofalský, dále 16 Krajčík, 3 Škrtěl, 5 Ďurica, 15 Čech, 7 Valachovič, 6 Karhan, 4 Hlinka, 11 Mintál, 18 Švento a jediným hrotem je s devítkou Filip Šebo. Pozor na něj, to je hráč, sice teprve 22-letý hráč Glasgow Rangers, který hrál teprve dvakrát za národní tým a dal 5 gólů, 3 Maltě, 2 Kypru. A v pravý čas se vrátil i Marek Mintál, po roce reprezentoval Slovensko v sobotu proti Kypru. 2 góly dal, na 3 nahrál. Je opět zpátky ve formě. Kamil Čontofalský sice staví u Prahy dům, děti se narodily v Praze, má českou manželku, ale dnes stojí proti České republice v brance. Na obou stranách tedy rozestavení 4-5-1. Dá se očekávat, Františku, defenzivnější způsob vedení boje z obou stran? Já bych řekl, že možná lepší slovo je opatrnější.
Obě mužstva jsou si vědoma důležitosti toho zápasu. Hraje se vlastně o 6 bodů a nikdo nechce riskovat. Obě mužstva začínají, pokud jde o rozestavení, spíš opravdu defenzivněji, ale to rozestavení nemusí být vždycky to úplně směrodatné. Důležité, jak hráči budou na těch svých postech hrát. Utkání začalo, domácí tedy v bílém, Česká republika celá v červeném. Koller nešel do prvního vzdušného souboje, Jiránek, střelec Smolného vlastního gólu v zápase s Walesem. Spekulovalo se o tom, že by mohl dostat na jeho postu příležitost spíše Radoslav Kováč. Nakonec zůstává ta tradiční stoperská dvojice ze sobotního zápasu. Jiránek rozehnal Ujfaluši na pravé straně, Jankulovský na levé. To je jeden z posledních velkých zápasů na tomto stadionu. Stadionu, který je legendární i z pohledu těch bývalých československých bitev. Protože Těhelné pole se bude bourat a Slovensko čeká výstavba národního stadionu, možná na stejném místě. To ještě není úplně definitivní, ale je to asi ta nejpravděpodobnější varianta, že by se mělo stavět nový 30-tisícový moderní stánek přímo na tomto místě, možná otočený stadion o 90 stupňů. Ano, měl by to být stadion, který bude mít už parametry opravdu evropské, protože, a o tom už i byla řeč, tenhle stadion jednak nevyhovuje, pokud jde o tu architekturu, nebo jak bych to nazval, ale problém je i s trávou, která momentálně je ve velmi špatném stavu a to samozřejmě může mít taky dost velký vliv na samotnou úroveň hry. Libor Sionko udržel míč na hřišti na dvakrát. Ale v zápěti o něj přichází, Sionko dostává přednost před Steinerem po tom skvělém závěru zápasu s Walesem. Martin Jiránek střeží Šeba i vysoko, to znamená na polovině soupeře. Tato strana z českého pohledu by měla být možná vytíženější směrem dopředu u Ujfaluši a před ním Libor Sionko, řekněme asi útočnější typy než na straně druhé, Jankulovský, ale hlavně Jaroslav Plašil. Ano, dá se předpokládat, že na sebe narazí na této naší pravé straně hráči, kteří mají víc povaze hrát dopředu, protože i ze slovenské strany je tam Švento a Čech, což jsou taky hráči, kteří samozřejmě rádi útočí. Valachovič. Sionko. Zatím takové dva individuální výpady. Snaha o vyvezení míče. Tady jsme vedle Libora Sionka viděli i Dušana Šventa, který si nesmírně věří, měl vstup do národního týmu, tedy dospělý, protože on je stále členem 21, impozantní a hodně sebevědomý. Hodně si věří na hřišti hráč pražské Slávie. Oproti zápasu s Kyprem na pravém kraji slovenské obrany místo zabavníka Matěj Krajčík. Zabavník byl lehce zraněný hned z úvodu zápasu s Kyprem, odehrál poločas. Dnes tedy dostává přednost další slávista Krajčík, na rozdíl od Spartana Zabavníka, který sedí pouze na lavičce. Ano, k jeho výkonu bylo tady dost připomínek. Krajčík vypadal v tom zápase líp, tak proto asi dostal taky dneska přednost. Karahan, Krajčík. Jankulovský, Koller musí sám a počkat, nepovedlo se. Ani Hlinka neprostrčil míč na svého spoluhráče, kterým byl Filip Šebo v tuto chvíli. Jankulovský, Galásek, Polák nespracoval. Valachovič, Švento. Ne. Tohle se nepovedlo. Filip Šebo, 22 let. Říká se mu Predátor a už jsem naznačoval, proč. V tomto mladém věku Šebo má už slovenský titul i rakouský titul. Teď bude bojovat o skotský titul.
Ujfaluši. Sionko. Sionka fauluje, Marek Čech. Ve Spartě se tento krajní obránce neprosadil. V Portu hraje v základní sestavě. Ač slovenská obranná linie na jména třeba není tak hvězdná na první pohled nebo poslech, tak defenzivní linie Slováků je velmi kvalitní. Řekněme, jedinou možná slabinou je nízký věk a menší zkušenost v těch nejvypjatějších zápasech, ale má velkou perspektivu ta defenzivní linie. Určitě ano, a mně osobně se velmi líbí oba stopeři, Jurica se Škrtelem, to jsou skutečně hráči, kteří určitě ještě fotbalově porostou a mohou se dostat i do výborných klubů. Čech, pouze k Jiránkovi, a teď druhý Čech, Petr Čech. Koller nakonec vyhrál míč pro Tomáše Rosického. Tomáš si došel pro faul. Jeho individuální kvality jsou na takové úrovni, že on prostě ví, že když takhle si oběhne soupeře, že to skončí buď úspěchem v podobě uvolnění nebo faulem. Samozřejmě, že o jeho kvalitách vidí i slovenští hráči, takže od začátku je vidět, že si ho pořád v tom středu hřiště přebírají a nechtějí mu dát ani ty půdy. Byl to už čtvrtý slovenský faul v 6 minutách. Zhruba 35 metrů, Jan Koller. Trošku pro něj netradiční pozice, málo kdy ho takto vídáme. Střílet volné přímé kopy ještě z takovéto vzdálenosti. Tak já jsem se sám zůstal překvapený, myslel jsem, že přeskočí balon, ale asi si věří a při své figuře, když míč trefí, tak určitě ten míč razanci má. Reprezentaci už opustil Pavel Nedvěd, takže je potřeba hledat další exekutory. Samozřejmě tím hlavním je Tomáš Rosický. Na levou nohu třeba Marek Jankulovský. Krajčík. Karhán, Mintál. Valachovič s Hlinkou, to jsou defenzivní štíty ve slovenském týmu. Mintál, celoplošný hráč. Švento. Teď byla velmi patrná ta jeho troufalost a sebevědomí, když se nezalekl dvou soupeřů a šel do souboje. Rosický. Ujfaluši. Ve Fiorentině Tomáš Ujfaluši hraje už dlouho beka, to znamená krajního obránce, a z části si to vynutila situace se zraněným Driggerou, prostě na to Karel Brückner také přistoupil. Naopak z krajního beka Jiránka se stal stoper. A já musím říct, že Jiránek na mě od první minuty dneska dělá velmi dobrý dojem. Určitě to bude mít složité se Šebem, ale zatím si ve všech těch situacích s ním poradil a založil i několik útoků. Teď pozor, standardní situace, to by mohla být dost důležitá zbraň v takovémto pozičním utkání. Ano, Tomáš Rosický skákal tam Sionko, který nemá zrovna předpoklady k hlavičkovým soubojům, kryl mu záda Koller. A Čonto Falský. Tohle je ještě jednou ten rohový kop. Čonto Falský ukradl míč Sionkovi z hlavy. 10. minuta, Slovensko-Česko 0-0. Krajčík. Šebo. Snažil se nalézt Mintála, nepovedlo se. Sionko, Ujfaluši. Čech. Polák vybojoval a poslal dobrý balon pro Sionka. Sionko byl sám a zkusil střelu. Nic jiného mu ani nezbývalo. Velmi dobrý pokus.
Teď měl Čontofalský štěstí, ještě Jankulovský. A další skvělý míč, gól! Libor Zdionko! 10. minuta. Tak to byla nádherná akce, už ta první Sionková a on ještě v ní pokračoval, naše mužstvo a Sionkovi nádherně dohrál. Teď dostává ten zápas úplně jiný rozměr. Tady je docela čitelná chyba defenzivních hráčů slovenského týmu i v té předchozí akci, že oni až příliš střeží Jana Kollera a Libor Sionko, protože se to od něj nečeká, tak zůstává na hlavičky docela volný. Ano, ano, je to tak. Takového hráče, jako je Kohler, samozřejmě musíte zdvojovat a tím se ten prostor pro ty ostatní hráče samozřejmě uvolní. Karhan. Znovu kapitán a rekordman v počtu reprezentačních startů, ještě Švento. Bude to rohový kop. Teď je potřeba ubránit snahu o rychlou odpověď domácí. Slováci s českým týmem doma ještě neprohráli. Jednou remizovali, jednou v kvalifikaci na mistrovství světa před 9 lety vyhráli 2-1. Škrtěl. No, to byl slušný pokus. Dušan Švento. No tak teď bude důležité, abychom nedostali branku, abychom dopustili soupeře do tlaku, protože samozřejmě ten náskok by bylo škoda ztratit. Marek Mintál. I Slováci jsou velmi silní při rohových kopech, je to kvalitní disciplína. Třeba z rohu dali rychlý gól Kypru už v 8. minutě, kdy se trefil Škrtěl. Ano, je tam několik velmi dobrých hlavičkářů. David Rozehnal s Martinem Jiránkem budou mít velkou porci práce v dnešním utkání, ale zatím je vysunutým hrotem pouze Filip Ševo. Uvidíme, jestli ten nepříznivý vývoj utkání z pohledu novácích nenastartuje Dušana Galise nějaké taktické změně na hřišti. Já bych spíš řekl, že se to může stát až v poločase, protože samozřejmě několik útočníků na lavičce trenér Galis má a dá se předpokládat, že když se ten zápas nebude vyvíjet podle představ, tak do toho zápasu postupně naskočí. Celé Slovensko už týden žije příběhem Roberta Viteka, který ale nakonec není ani mezi náhradníky, nestihl se uzdravit. Možná, kdyby to bylo o týden později, byl by připraven. Vitek se nešťastně zranil vlastně v zápase, kde o nic nešlo, proti Maltě. A největší hvězda současného slovenského týmu, ostrostřelec z Norimberku, tedy sleduje zápas pouze v roli diváka. No a já si troufám tvrdit, že v případě, že by byl zdrav, tak by asi nastoupili s Šebem spolu a že by ta údernost toho mužstva byla mnohem větší. 14. minuta, Česko vede na těhelném poli 1-0 po zásahu Libora Sionka ze vzduchu a krásném centru Marka Jankulovského, který teď posílá míč dopředu. Splašil. A zase balon pro Sionka, který byl schovaný za bukem, ale ne v offsideu, velmi dobře tam nabíhal. Domácí defenzíva má právě s tímto mužem velké starosti. To je silná stránka Libora Sionka, on dokáže z toho kraje hřiště se dostat až do šance a samozřejmě v té koncovce, když ne vždy, tak samozřejmě je schopen dávat góly. Jankulovský. Galásek. Rozehnal. No a Škrtěl doputoval. Zdálo se, že až mimo hřiště. Ne. Tak Češi vhazují. Jankulovský.
Možná si Jan Koller nezahraje v dnešním zápase tolik fotbal, ale třeba bude odvádět nesmírně důležitou práci v tom vázání soupeřů na svoji osobu a uvolňování třeba Libora Sionka. Tohle zafungovalo při golovém momentu. Určitě si samozřejmě žádné mužstvo nedovolí nechat Honzu Kollera bez zdvojení a Slováci samozřejmě vědí o jeho síle. Krajčí. Dobrý a čistý sklus Plašila. Krajčík. Filip Šebo s Čichem na góly a na gólové situace už se hnal k hlavičce. Jiránek ho ubránil. Sionko! Nebyla šance. Sionko ustál souboj, kdy se dral přes stopera. Myslím, že to byl Ďurica. Jankulovský. Hodně dopředu hraje také Jan Polák. Může si to dovolit, protože podobný typ hráče je vlastně na hřišti ještě jeden v podobě Tomáše Galáska. Ano, určitě je to jeden z těch taktických pokynů, aby vždycky jeden z těch dvou hráčů, že se může posunout až pod Honzu Kollera nebo dokonce za ním. Martin Škrtěl, Matej Krajčík, Valachovič, Švento. Těžký míč na zpracování. Koller. Ostrý zákrok zezadu na Tomáše Rosického. Fauloval Josef Valachovič. Ten taktický záměr nepustit Rosického hrát, ten je tam samozřejmě evidentní. Jeho hlídání se střídají oba defenzivní záležníci. Tohle to vyšlo zatím v tom rychlém přechodu dopředu vždy na jeden dotek až téměř k rohovému praporku. Jankulovský. Vystihl úmysl Tomáše Galáska a založil pokus o rychlý break domácí zahnaný Marek Čech. Marek Čech dal v přípravě 5 gólů. Tím naznačil, že to není jenom defenzivní hráč, že to je typ toho klasického moderního krajního beka. Ano, navíc on může hrát i krajního záložníka, odkud to má Grance ještě blíž a svědčí to i o jeho řekněme kopací technice. Jankulovský hledá Kollera, ten za sebou cítil Libora Sionka. To už je po několikáté, co se Libor Sionko dostává za Honzu Kollera, který když ten balon vyhraje, tak je tam hráč, který ho může získat a může tu akci dohrát. Hlavně v momentech, kdy český tým má míč v držení, tak dá se říct, že to není 4-5-1, ale 4-4-2, protože Libor Sionko je na úrovni Jana Kollera, někdy i za ním. Ano, to je pravda. Koller svedl rychlostní souboj se Škrtělem, který ho s přehledem ubránil. Škrtěl to je prý nejtalentovanější defenzivní fotbalista, kterého Slovensko mělo v poslední době. Ze Zenitu Petrohrad. Koller. Plašil. Rosický. Nenechal hrát Galáska.
A teď fauloval. Náš Rosický se zlobí na rozhodčího. Tak to bylo čisté. Tam byl nejdřív balón, pak teprve přepadl přes něj hráč. Po 20 minutách stav tedy 1-0 pro hosty. Rosický. Polák. Koller. A tohle je velmi dobrý míč. Sionko, gól! Libor Sionko! Opět perfektně zafungovala spolupráce Honzy Kollera a Libora Sionka po dlouhém centru. Perfektní sklepnutí míče a nechytatelná střela. Tak to by měl Honza oko i vzadu. Zatímco Libor Sionko servíroval v sobotu důležité gólové přihrávky, teď dává důležité góly. A jakoby Slováci nebyli úplně, řekněme, takticky vybaveni na tuto herní variantu českého týmu, protože Libor Sionko, to je nejnebezpečnější muž, ve 20 minutách dal dva góly, měl jednu další velmi dobrou šanci. Určitě je naším nejlepším hráčem do tohoto okamžiku, ale samozřejmě správně říkáte o tom, po 5 minutách museli vidět i slovenští hráči a to jeho přikrytí v 16 museli samozřejmě mnohem, mnohem lepší. Tak teď by se českým hráčům mohlo hrát, řekněme, mnohem lépe a uvolněněji. Pak pro domácí velmi nepříjemná situace. Vůbec pod Dušanem Galisem Slovensko doma ještě neprohrálo. 8 vítězství, 5 remíz. Skóre 30:7. Především tento muž, Marek Vintal, by měl něco vymyslet z těch lidí, co jsou přímo na hřišti. Je pravda, že v tomto rozestavení třeba Filip Šebo, zatím naprosto nevyužitý hráč, jestli dostal jeden nebo dva balóny v průběhu utkání, tak je to hodně. Ano, tady se projevuje právě ten malý počet hráčů při vedení útoku, kteří se zapojují až, řekněme, do té 16. On tam je sám a mezi takovýma dvěma hráči a vynikajícími pozičně i hlavou hrajícími stopery, jako je Rozehnal a Jiránek, prostě Šebo sám v 16. nemá šanci. A to doplnění z té druhé vlny tam není v podstatě žádné. Marek Vintal je trošku hluboko a oba krajní hráči, jak Šojento, tak Karhan, jsou hodně u line, takže tam prostě nemá kdo do té 16. přijít. Tady se samozřejmě nabízí, aby té změně, o které jsme mluvili, došlo co nejdřív. Na střídání směrem dopředu jsou připraveni třeba Szilárd Német, který hrál základu. Ano, už je připraven teď. Střídá Marka Čecha. Takže druhý útočník, Szilárd Német, řekněme, trpí trošku nerozehraností. Přeci jenom dlouho se hledal, měl nejistotu, kde bude hrát. Teď už je v německém Aachenu. Szilárd Német je historicky nejlepším střelcem Slovenska. Hráč, který samozřejmě je silný v zakončení. Teď spoléhají na to, že právě on by mohl pomoct při tomto dobývání branky, protože Slováci se teď musí samozřejmě už za každou cenu nutit víc do útočení i za cenu trošku otevření té hry, zariskování. Je dost možné, že i rozestavení tomu způsobí, že budou hrát jenom ze třemi obránci a že bude větší počet hráčů se právě zapojovat do té koncovky. Zatím to vypadá na hru ve třech vzadu a takovým dispečerem obrany, že by mohl být Škrtěl. A tohle je dobrý balón pro Sionka. Další smrtící přechod směrem dopředu a vyhledání Libora Sionka, kterého teď stíhal Dušan Švento. Když už tam nebyl defenzivnější hráč, bude to asi hodně riskantní z pohledu domácích. No, to bylo štěstí, že teď ho stíhal
Švento, který je neobyčejně rychlý, by tam jiný hráč, tak asi by měl Sihonko víc času a mohl to utkání možná definitivně rozhodnout. Tato kvalifikace je trošku jiná než předchozí. Není žádná baráž, prostě z každé skupiny dva nejlepší týmy postupují. Slováci říkali, že je to výhodnější pro ně, protože oni už druzí skončili v minulé kvalifikaci, museli do baráže se Španělskem, kterou prostě nešlo vyhrát. Venku prohráli 1-5. Ano, Španělsko to je ještě trošku jiná kategorie, tam bylo málo šancí samozřejmě, ale taková euforie, takové nadšení a sebedůvěra určitě v tom slovenském týmu zůstala a proto si Slováci samozřejmě věří i v této kvalifikaci. Rovíko po zblokovaném pokusu přestěhovat míč do pokutového území, kam teď směřuje i Petr Hlinka, defenzivní záložník. Spousta jeho kolegů Slováci vedou na rohy 3-1, ale na góly prohrávají 0-2. Koller. Karhan. Rekordman v počtu reprezentačních startů a také rekordman v počtu startů v klubovém týmu Wolfsburgu, kde vyrovnal rekord Klause Reitmajera. Plašil. Rosický. Úplně volný újfal, už se hlásí, ale Rosický teď. Možná je škoda, že nepřihrál. A teď už nemusíme nikam pospíchat, samozřejmě. Offside. Nemet. Další faul na Tomáše Rosického. Ne, Slováci nevědí, co hrát a zdá se mi, že naši mají teď momentálně to utkání pevně pod kontrolou. Je pravda, že zkušenost je jednoznačně na straně českého týmu. Zkušenost velkých zápasů i z velkých turnajů. Přestože tým opustili Karel Poborský, Pavel Nedvěd, tak spousta dalších prověřených hráčů z takovýchto zápasů v týmu je. Slováci jsou sice aktuálně silní, ale přeci jenom ještě potřebují dozrát jako tým. Souhlasím, určitě hráči typu Honzy Kollera, Rosického, Vajfaloše hrávají takovéto zápasy před naplněným hledištěm a důležité ligové boje s vynikajícími soupeři, řekněme, skoro každý týden, takže pro ně to utkání, řekněme, z tohoto pohledu není nějakým stresem. Jankulovský to zkusí přímo. Rosický uklouzl. Galásek ubránil Šeba. Krajčík. Pašil možná ani nevěřil v první momentu, že tento míč se dá ještě získat. Sionko. Velmi dobré prolínání jednotlivých řad teď předvedl i Jan Polák, který si najednou vyměnil post s Liborem Sionkem, škrtěl, ubránil. Je vidět, že naši hrají s chutí, myslím si, že vědí, co chtějí a hodně si na tom hřišti samozřejmě dovolí. Teď za stavu 2-0, to je jejich sebevědomí samozřejmě ještě vzrostlo. Jinak včera se tady komáři ženili a dnes se zdá, že tento problém také je částečně vyřešen. Zatím nepociťujeme nějaký útok od nepříjemného hmyzu. Tomáš Rosický. Na přední tyči schovaný Ujfaluši, který ještě centruje. Jiránek! To byla další gólová šance. Čentofalský má co dělat, teď mu tedy pomohli jeho spoluhráči. Ujfaluš ještě takhle stihl ocentrovat, přestože Hlinka hlavičkoval před Sionkem, tak za Sionkem byl ještě schovaný Jiránek. To jsou i taktické chyby, to se na zadní tyči dva volní hráči.
Tomáš Rozický nebude spěchat. Možná si teď něco vyslechne od blízkých tribun. Pouze do náruče brankáře Zenitu Petrohrad, který se musí teď prát o post jedničky v týmu, protože Čontofalský byl zraněný a místo musel nedobrovolně přepustit Malafejevovi. Ale tým s ním prodloužil smlouvu, čímž mu dal najevo, že s ním počítá. Slovensko má na postu brankáře ještě jednoho výborného hráče, to je Luboš Hajdu, možná si ho pamatují diváci z utkání, které vysílal Eurosport ve Francii, kde několikrát vychytal dokonce i Henryho, takže tam si myslím, že slabina v tom mužstvu není. Slovensko letos na jaře v nejslavnějším utkání své historie porazilo Francii 2-1. Porazilo nejenom Francii, vyhráli i doma s Německem. Ano. Prostě ten optimismus, který tady byl a sebevědomí, pramenil skutečně z těch dobrých výsledků, který Slovensko v poslední době dosáhlo. Hlinka. Bude se kopat od Čechovy branky. Marek Mintál, nejlepší střelec Bundesligy v sezóně 2004-2005, dal 22 gólů v dresu Norimberka, přestože je to záložník, podhrotový hráč a vlastně je to nejlepší střelec ze všech záložníků v historii Bundesligy. Je to především vynikající člověk, já jsem měl možnost ho trénovat v Žilině krátce a musím říct, že jeho přístup k fotbalu, jeho nasazení jinak do každého tréninku a jeho taková vůle něčeho v životě dosáhnout byla příkladná a taky se to jemu ten přístup vrátil a stál se z něho skutečně na bundesligové poměry pojem. Oler. Karhan. Valachovi čtvrtěl, Krajčík. Ale je pouze k Janklovskému. Tak teď udělal Tomáš Rosický velkou parádu a narazil se mít s Kolerem. Sionko už zase byl schovaný za slovenskými stopery. Je radost se na Libora Sionka dívat. On, možná to není na obrazovce až tak moc vidět, jak si hledá místo po celém hřišti, jak je neobyčejně aktivní a jak se samozřejmě snaží hrát do brány na gol. Jenom to zahučelo, když míč prosvištěl napříč pokutovým územím, ale všechno s přehledem kontroloval Petr Čech. Ještě k Liboru Sionkovi, jako by mu prospěl ten přestup do Glasgow Rangers. Bylo to vidět i v sobotu a on dal v reprezentaci za 22 zápasů jeden gól, dnes za 20 minut dva góly. Takový lafatovský zápas. Ano, dá se tak říct, když tady nešlo o nějakou náhodu, to je vidět, že Libor... znovu dobrá vce. Ano, toto byl Jaroslav Plašil, který snažil překvapit Pavla Čontofalského, ale když je dobrý výsledek, aspoň ten průběžný stav, tak se osmělí fotbalisté k takovýmto střelám, kterým by třeba nesáhli za stavu 0-0 nebo za nepříznivého vývoje. Ano, to je samozřejmě o té psychice, když se daří, tak se člověk dovolí a obráceně. Nemet. Další nepřesnost, Slováci si nerozumí zatím. Rosický. Sionko ho předběhl trošku, tak si musel počkat na míč. Koller. Karhan vypomáhá defenzivě, když se stíhá vracet. Paul Jankulovského na Szilárda Németa. Nemet dal 22 branek ve slovenském národním týmu. V tomto ohledu nemá konkurenci. Držení míče Slovensko 52%. Ale řekněme z pohledu vývoje zápasu nepodstatná statistika.
35. minuta, Slovensko, Česko 0-2. Rosický. Polák. A ten umí natáhnout. Ale předtím, než se míč dostal k Polákovi, bylo vidět to, co je všeobecně známo, že s míčem je jenom na světě, řekněme, velmi málo hráčů, kteří jsou rychlejší než Tomáš Rosický. S míčem u nohy. Ano, to je jeho ohromná přednost. Je to radost se dívat na něj, jak ho míč poslouchá, jak mu neodskočí, jak je schopen zároveň i vidět spoluhráče kolem. Tak tohle byla důležitá klička, která se povedla, protože Sionka podporuje Ujfaluši. To je gólová šance. Škoda, že Ujfaluši neprostrčil míč, protože tam čekal jak Koller, tak i Plašil. Zase krásná akce po naší pravé straně, do které se zapojil tentokrát i krajní obránce. Zase začalo to od Libora Sionka. Přesnou chvíli posunul míč na Ujfalušiho. Tam mu musel prostě Jan Koller vynadat. On spíš hledal asi Libora Sionka, aby mu tu přihrávku vrátil, kterou dostal, ale bohužel ne všechno vyjde, samozřejmě. Rosický a Čontofalský. Skvělý Jiránek. No, tak teď už si dovolují hráči, kteří to nemají v popisu práce. Karhan. Vlachovič. Šebo. A Slovákům se nedaří nic. Jiránek už na své tradiční pozici. Jankulovský s přehledem zpátky. Protože Petrček má velmi silnou levačku, tak si nemusel přehazovat míč na druhou nohu a s přehledem odkopl balón do bezpečí. Tomáš Ujfaluši uzavřel sázku s Markem Jankulovským, že se ani jeden nebude tak dlouho holit, dokud někdo neskóruje. Zatím to platí na reprezentační a klubové zápasy, ale když ty góly nebudou přicházet, tak prý to potom vztáhnou i na tréninkové zápasy, aby na hřišti nepobíhali dva Krakonošové. Jankulovský. Rosický. Koller. Ex-dortmundská spolupráce. Jiránek lehce přisvítil na těhelném poli. Takhle určitě hlavičkovat nechtěl. A nakonec práci za něj odvedl Tomáš Galásek. Naprosto s přehledem ubránil dotírajícího Nemeta, který se s ním nevěděl rady. No, tam trošku zaváhal Galásek, možná měl jít už do toho prvního balonu. No. Rozhodčí byli blízko. Teď je slyšet ucpaný a totálně přeplněný sektor českých fanoušků. Jinak většina okozů je sticha. Skutečně velká euforie a optimismus tady panuje na Slovensku vzhledem k tomu, jak se Slovákům daří a vzhledem, řekněme, k neúspěchu českého týmu na mistrovství světa i v přípravě proti Srbsku. Slováci cítili šanci. Ano, to bylo vidět i na prohlášeních hráčů, i těch barových odborníků, že to Slovensko, jestli má šanci, tak je to zrovna teď. Před rokem by asi si na ně těžko nikdo vsadil, ale
jak říkáte, ty poslední výsledky trošku nahrávaly tomu, že by dneska mohli dosáhnout dobrého výsledku. Teď Jan Koller vepředu chybí. Zatímco Karel Brückner vymyslel dnes výborně. 41. minuta, 0-2. Po operaci ramence Petr Čech vrátil včas. Na trávníky tady zasmušilý Dušan Galis, 56-letý kouč národního týmu, kterému leží Slovensko u nohou. Ale Galis ve svých prohlášeních byl velmi obezřetný a mluvil velmi obdivně směrem k českému národnímu týmu. Ano, Dušan Galis je velmi dobrý odborník a samozřejmě ví, jakou sílu české mužstvo představuje, a určitě věděl, že to i při té, řekněme, optimistické náladě celého Slovenska nebude vůbec jednoduché dneska. Mimochodem byl na všech třech zápasech na mistrovství světa a fandil českému týmu. Teď ale samozřejmě Česko je jeho soupeřem. Krajčík, Češi se ubránili další hrozbě ze vzduchu. Koller. Polák z první zkoušel nalézt Cionka. Ránek zůstává ležet a až teď Slováci zakopávají míč, aby umožnili ošetření českého stopera. Lékař Petr Krejčí už je, Martina Jiránka. Tak za to nemohl žádný z Jiránkových protivníků, ale řekněme kluzký terén nebo nerovnost, podklouznutí a natažení třísel možná. Třísel nebo svalu, ano, stehenního. Češi odevzdávají míč a pokračují v deseti. Vypadá to, že Martin Jiránek to ještě zkusí a hlásí se o návrat na hřiště. Už je zpátky. Škrtěl. Pouze k Plašilovi. Koller. Jankulovský. Plašil. To vypadalo, že Krajčík s kluzem ještě trefil Plašila, ale vazovali hosté. Škrtěl. Začíná poslední minuta prvního poločasu. Kulovský na Kollera, nebo až příliš za něj, Koller nešel do souboje. Nemet. Švento. Výborný. Tohle platilo na Kypr. Ano.
čímž nechci snižovat nějak kvalitu Dušana Šventa, ale přesně takhle se prosazoval v zápasu s Kyprem. Je to tak, prostě Česko je jiný soupeř a je to vidět. Paul Valachoviče na Rosického. Raději tímto způsobem domácí záložníci brání největší český klenot. 2 minuty se bude hrát navíc. Hlinka. Ještě Karhan. Ne, Češi ho nepouštějí k zakončení. Koller si naskočil na Krajčíka nedovoleným způsobem a omlouvá se. Zatím s velkým přehledem řídí Stephen Bennett tento zápas. Zrovna jsem to chtěl říct, že ten, o tom rozhodčím postavě ani nevíme. Prostě to je naprosto profesionální výkon. Oj. A Petr Čech teď musel vytáhnout jeden ze svých výborných zákroků. Ale na to on je připravený. Viděli jsme to i proti Walesu, když zastavil break Bellamyho. Ale ty zazmělo. Hlavičkoval Valachovič. A dobře hlavičkoval i přesně. To by tu situaci mohlo ještě samozřejmě zkomplikovat. Ano, gol do šatny by byl velmi nepříjemný a posadil by do sedla domácí tým. Teď Plašil neadresoval přesnou zpětnou přihrávku a tak Slováci ještě mohou dopředu Mintál. Karhan, Hlinka. Velásek odvrací a s míčem u nohy by to český tým už mohl dohrát bez úhony. Koller, ještě jeden výpad na druhé straně, hlásí se Tomáš Rosický, který je schovaný na zadní tyči, ale už není třeba, už se nic nestane, je tady konec prvního dějství, které bylo velmi příjemné z našeho pohledu, Slováci se nestačili divit. Hlavně v tom úvodu utkání, jakým Libor Sionko motal hlavu. A spoluhráči samozřejmě s ním. Libor Sionko dal 2 góly, měl ještě jednu další příležitost. A tak tento český sektor se raduje. Zatím hosté drží otěže zápasu pevně ve svých rukou. Dušan Galis bude určitě vymýšlet, má na to 15 minut. Už trošku riskuje tím stažením hry na 3 obránce. Obraně vypomáhá, když to stíhá Miroslav Karhan. Možná to bude ještě riskantnější hra s tím, jak čas bude plynout. Doufejme, že bude plynout za stále příznivého vývoje. Tak, tady je statistika, střely na branku 6-2 pro Česko, střely mimo 4-3, držení míče naprosto vyrovnané, fauly, více faulů na straně domácích, celkem 11 a teď už si poslechněme rozhovor kolegy Ondřeje Lípy. Slovensko-Česká republika 0-2, to je údaj, který nás velmi těší a kterým vstupujeme téměř do začátku druhé půle v ostře sledovaném souboji, veledůležitém souboji, který navštívili třeba i premiéři obou zemí. Je tu Mirek Topolánek společně s Robertem Ficem, svým slovenským protějškem. Měl by tu být na hlavní tribuně i slovenský prezident Ivan Gašparovič. Prostě na tento souboj se Česko i Slovensko těšilo dlouho. Slovensko, řekněme, možná ještě víc tím žije. Vůbec je to vidět i v těch hokejových zápasech, že nejde úplně jenom o výsledek, ale ta rivalita je tam cítit. Asi ze slovenské strany víc než z té české. Asi ano, já to pořád si přirovnávám k tomu vztahu mladšího a staršího bratra, kdy ten mladší se jakoby chtěl na toho staršího vytáhnout, jakoby mu chtěl dokázat, že už je dost silný, aby ho přepral. Zatím se to v těch základních druzích sportů nedaří. Přece jenom bych řekl, že to ten sport v Čechách je jakoby kousíček dál.
František Komňacký, trenér mistrů České ligy s Baníkem Ostrava, trénoval tady Žilinu, teď trénuje Ružomberok, tak můžete srovnat třeba český a slovenský fotbal, takové ty největší rozdíly a naopak největší styčné body. Jak to vnímáte vy třeba z Ružomberoku? Tak to je věc, na kterou dost často se mě lidi ptají, já odpovídám pořád stejně, ano, český fotbal je dál jeho ekonomika a od toho se to samozřejmě do značné míry odvíjí. Jsou tam lepší samozřejmě podmínky, jsou tam hráči, kteří jsou, řekněme, i v tom velkém fotbalu zkušenější a proto to národní mužstvo samozřejmě je někde jinde. Pokud jde o ten klubový fotbal, tam už ty rozdíly tak velké určitě nejsou, ale možná tam ve stadionech. A v tom vybavení to asi ano, i když v poslední době se tady taky hodně dělá, konkrétně u nás v Ružomberku, teď stavíme tribunu, už ji máme skoro hotovou za 120 milionů korun a přes léto se tady postavila dvě hřiště s vyhříváním. Prostě Slovensko určitě chce v tom fotbalu jít dopředu, dělá se proto lecos, ale jak říkám, prostě ten rozdíl tam ještě pořád je cítit. Chystá se tedy zahájení druhé půle a domácí po druhé střídají. Na hřišti je Filip Hološko a vypadá to, že nahradil Filipa Šeba. Ano, a vidím tam i Hodůra. A Hodůr jde za Josefa Valachoviče. Takže řekněme ofenzivní typ záložníka za defenzivního hráče. A Hološko nahrazuje hrotového hráče. Tam je to post za post, ale ke cti českých zadáků je potřeba říct, že Filip Šebo se vůbec ničemu nedostal v dnešním utkání. Ano, hlavně stopeři si s ním poradili bez problémů. No, je to zajímavé. Dušan Galis vlastně vystřelil všechny patrony a další střídání už nemá. Nebývá to tak často na fotbalových trávnicích, ale samozřejmě je to i pochopitelné. Sionko hned v 10. vteřině druhého poločasu stěhoval míč před Čontofalského, kde byl už připravený Jan Koller. Takhle si oběhl Dušana Šventa. Sionko hraje s ohromnou chutí, s velikým nasazením a velmi dobře. Marek Mintál u tyče teď musí bránit rohový kop Tomáše Rosického. Koller tam byl bráněn zuby nechty. Tak další rychlý přechod a opět je tady Sionko. Polák. Rosický. Jankulovský. Teď je škoda, že míč přetáhl, protože Jan Koller byl volný, což se mu v dnešním utkání moc nestává. No, naši začali zase aktivně. Nechtějí jenom bránit výsledek, chtějí hrát na góly, chtějí hrát dopředu a samozřejmě ta slovenská tříčlenná obrana jim to umožní. Filip Hološko, ex-liberecký střelec, dnes hájící barvy Manisasporu, tureckého týmu. Prý chce svým výkonem pomoct svému kolegovi z turecké ligy Petru Johanovi k návratu do reprezentace. To by znamenalo, že by dnes nějakým způsobem nachytal na švestkách některého ze stoperů a tím by uvolnil cestu do národního týmu Johanovi. Takhle to, o tom mluvil v předzápasovém rozhovoru. Rozehnal. Méně viditelný stoper v dnešním utkání z té dvojice rozehnal Jiránek, ale naprosto bezchybný v dnešním zápase. Hodůr. Zařazení Hodůra samozřejmě má vést především k větší kreativitě hry
On je schopen hrát, dát velmi kvalitní přihrávku, takovou tu skrytou. Je to samozřejmě sázka na útok. Ujfaluši! Tak tohle byla další gólovka. Ujfaluši ani nestříl na zadní tyč, ani nepřihrával. Spíš tady zamýšlel přihrávku do skluzu Janu Kollerovi. Zase to samé jsme viděli už závěru prvního poločasu, kdy si Ujfaluši předběhl před Sionka, ten mu posunul míč. Škoda té finální, toho finálního rozuzlení. Ta naše pravá strana hraje opravdu velmi dobře. Zdá se, že jsme velmi brzy po odchodu Pavla Nedvěda našli optimální alternativu, tedy po odchodu Karla Poborského, pardon, na pravé straně. Pokud bude hrát Libor Sionko s takovou chutí, s takovým nasazením a s takovou efektivitou, tak samozřejmě je schopen Karla nahradit. Žlutá karta, první žlutá karta v dnešním utkání. Za tento skluz Martina Škrtěla na Jana Kollera. Ještě se to snažil odvrátit kapitán Karhan, což nejde. Polák. Dobrý centr, Koller nebyl v úplně optimální hlavičkářské pozici na přední tyči, musel se otáčet, ale zahrál to dobře. Krásná akce tentokrát z levé strany, kdy kam si zaběhl Honza Polák, krásný centr a zase vyložená šance. Nešlo o offside, protože Koller byl za balónem v době přihrávky. Kdo neskáče, není Čech, zní těhelným polem. Ďurica, Škrtěl. Karhan. Hološko. Rozehnal ke Karhanovi. Plašil, Rosický. Plašil. Krásný gol, oj. Jaroslav Plašil si často zbíhá takhle do středu. Tady to měnění míst, to ta vzájemná zastupitelnost na těch postech, to je průvodní rys toho dnešního našeho vystoupení. A ještě bych vyzvedl to, že hráči po skončení akce se okamžitě dostávají všichni za balón a proto to mají Slováci tak těžké dostat se do šance nebo dostat se vůbec na dostřel, protože hlavně ten střed hřiště je přehuštěný. Takhle to na Petra Čecha mohou zkoušet domácí celý zbytek zápasu. Rosický, Ujfaluši, Sionko. Tyhle narážečky Čechům vycházejí v dnešním zápase velmi často. Libor Sionko! Ještě šance! Jan Polák byl v zakončení po zblokované Sionkově přihrávce. Já jsem jenom zvědavý, jak dlouho Libor Sionko vydrží v tomhletom tempu hrát. Takhle si povodil Dušana Šventa a před ním i Ďuricu. Pak ale Dušan Švento alespoň stihl zablokovat střelu Poláka. Znesnadnit mu zakončení. 53. minuta. Když se nedaří, tak se nedaří. Petr Hlinka odevzdává míč po vhazování Šventa. 27letý záložník vídeňského Rapidu. Ujfaluši.
Koller mohl hrát směrem dopředu, přesto bylo pískáno. Takže český tým bude zahrávat standardní situaci. Rosický. Skvěle se uvolnil Tomáš Rosický. A teď ho uvolnil Jan Koller. Tam došel nepříjemnému střetu. Ano, leží tam Škrtěl a rozehnal. Český stoper už se zvedl. Ale to není Škrtěl, to je Jurica. Hráč, který hraje v Saturnu Ramenskoje a který zažil ty dvě slavné sezóny Artmedie Bratislava. Ale trenér Vlado Weiss si ho vzal sebou do Ruska. Jurica, ač řekněme aktuálně ve velmi dobré formě, tak má na svém kontě jenom 11 reprezentačních startů, stejný počet jako Škrtěl. Už jsme to říkali, zatím slovenskou defenzívu zdobí z tohoto pohledu nezkušenost. Švento. Hodur. Liberecký záložník se uvolnil. Karhan. Hodur. Mintál. Dobře zasáhl Marek Jankulovský, kterého čeká klíčová sezóna v AC Milan. Poté, co tu loňskou proseděl na lavice náhradníků, teď chce hrát víc. A případně se bude rozhodovat, co dál. Dušan Galis. Bývalý slovenský československý reprezentant, který mimochodem svým gólem na tomto stadionu posunul Československo na mistrovství Evropy do Bělehradu do 76. gólem proti Anglii v tom odloženém zápase. Ruka Jurici a tedy standardní situace pro hosty. Když si staví na levou nohu Marek Jankulovský. Je tam i Tomáš Rosický a Jan Polák. Čeští fanoušci žádají třetí gol. Tak to je nacvičený signál, který by mohl být. Gol! Jan Koller už to měl jednoduché. 57. minuta, Česko vede 3-0 a další mistrný tah z taktického hlediska. Tak to se málo vidí na takovéto úrovni. Ze zdi včas vyběhl Libor Sionko, otočil se a vyhledal úplně volného Jana Kollera, který dává 44. gól v národním týmu. Nejlepší střelec z historie, gól číslo 44. Asistent Libor Sionko a ne. Také Tomáš Rosický. Nebyl offside ani v prvním, ani v druhém případě. Rosický to zase načasoval úplně ideálně. Honza už to jenom doklepil potom, to už bylo jednoduché. I Sionko, i Koller byli o krok vepřeději než jejich strážci. Slováci, než se vzpamatovali, tak vlastně se mohli jenom koukat, co se děje. A možná je to i tak charakteristické, že naši hráči jsou jakoby o myšlenku předu. Koller.
Ještě nevypouští ten souboj, ale fauloval. Pomohl si faulem a tak nedává gól, druhý gól v rozmezí jedné minuty. Přistrčil Ďuricu a omluvil se. O tři góly Češi porazili Slováky na domácí půdě 3-0 v kvalifikaci a 4-1 v posledním vzájemném zápase v Olomouci před 4 lety, to byl přátelák. Teď Libor Sionko zase umotal Ďuricu, který hoří jak papír v dnešním zápase. V určitých momentech, ale tam ten individuální rozdíl je výrazný a trošku to nepotvrzuje naše slova o kvalitě stoperů slovenského týmu. Tak teď už Ďurica hraje vlastně skoro levého obránce a ano, tím, jak je ten prostor tam takhle volný, tak rychle nový hráč kolem něj samozřejmě to má mnohem jednodušší a při té pohodě, v jaké Libor Sionko hraje, to má i Ďurica dneska velmi těžko. Rohový kop. No a další roh. Naši se neuspokojili s tím křídlovým vedením, prostě hrají dál, tak to má být samozřejmě, to je i o přístupu, o té profesionalitě. Parající list přeloboval i branku Kamila Čontofalského, nebo skončil prostě mimo. Po hodině hry vede česká reprezentace 3-0 ve velmi jednoznačném zápase. Já přiznám se, že jsme asi nikdo takhle jednoznačný průběh nečekali. Přece jenom se zdálo, že Slováci mají takový v současné době silný tým. Ale na hřišti to vypadá dneska úplně jinak. Jakkoliv se mluví o komplexu slovenských hokejistů v zápasech s českým týmem a že fotbal je úplně něco jiného, tak dnešek, řekněme, je výjimkou, protože dnešek je skutečně velmi jednoznačný. A to je karta pro Ďuricu za faul na Libora Sionka. Ale navíc to byla trošku škoda, že rozhodčí zapískal, protože Libor vyskočil a byť byl faulován, tak chtěl hrát dál a tam už myslím před ním nikdo nebyl. Dvě žluté karty obě mají slovenští stopeři, Škrtěl a Ďurica. I když teď už Slováci samozřejmě v té defenzivní linii hrají trošku jinak. Jankulovský. Hlinka. Mají to Slováci hodně těžké, ty naše dva bloky jsou velmi pohyblivé, pružné. Nemůžou se prostě dostat za naše záda, jak se říká. A ta kombinace v tom středu hřiště je samozřejmě hodně složitá. Po zásahu Marka Jankulovského to bude rohový kop. Ivana Hodůra, 26-letého libereckého hráče. Všichni čeští fotbalisté ve vlastním pokutovém území mají přesilu. A také Čecha. Standardní situace jsou v národním mužstvu zvládnuty velmi dobře. V tom je trenér Brückner velmi silný, brání
pozičně a národní mužstvo dostává ze standardu minimální počet gólů. Rosický. Když už český tým dostane gól ze standardní situace, třeba z rohového kopu, pak to jsou ty zápasy, kde to bolí úplně nejvíc. Třeba s Řeckem nebo s Itálií. Ano, ano. Švento. Karhan. Švento. Slovenští útočníci se vůbec nedostanou do hry. Hološko, Nemet. Ten úkol pro Dušana Galise samozřejmě zůstane pořád stejný. Poprat se o postup na mistrovství Evropy do Rakouska a Švýcarska. Postupují dva týmy. On v takovém předzápasovém velkém rozhovoru v tisku říkal, že ať jsme klidně první ve skupině, když oni budou druzí. Ale ještě je v skupině samozřejmě Německo, bronzové z mistrovství světa. Ještě je tam Irsko. Velmi silná skupina D. Český tým čeká ještě do zimní přestávky domácí zápas se San Marínem a pak důležitý zápas v Dublinu s Irskem. Slováci přivítají hlavně na domácí půdě na tomto stadionu v posledním velkém zápase Německo. Ano, už to myslím, Dušan Uhrin říkal, ten zápas je důležitý, ale není rozhodující. Určitě je ve hře ještě dalších asi 10 zápasů, kde 30 bodů ještě se hraje, takže já si myslím, že... Že ani tato situace neskončí gólem. Teď jsem se odmlčel, že ani to vítězství samozřejmě Slováky ze hry nevylučuje, to určitě ne. Oni se musí samozřejmě dát dohromady. Já samozřejmě netvrdím, že to utkání je rozhodnuté, ale při té kvalitě, kterou tady dneska naše mužstvo předvádí, by se asi rovnalo malému zázraku, pokud by se podařilo srovnat nebo dokonce vyhrát. Po šanci Filipa Hološka rohový kop, který hosté ubránili. Ale i třeba takový Marek Mintál se málo dostává do hry, asi méně, než si sám představuje. Spíše hraje Hodur nebo Karhan, řekněme z té defenzivnější pozice, po případě z kraje Švento. Libor Sionko si hodně věří. Hodur natáhl tak, jak je zvyklý. Střely na branku i mimo také vedou Češi, vedou na góly, vedou na rohy, vedou ve všech statistikách dnešního zápasu. Jan Polák, omráčený, sedí na trávníku. Karel Brückner ještě nestřídal ani jednou. Asi není do toho mužstva teď potřeba zasahovat, to mužstvo hraje dobře a už ani nepotřebuje hráče šetřit, protože je to poslední vystoupení v této fázi, takže nechá si tam hráče, jak se říká, ten zápas užít.
Je to Sionková kvalifikace zatím tedy na startu, protože má 2 góly a 3 čisté asistence na gól. A to vlastně do té kvalifikace stoupil až v druhém poločase zápasu. A navíc Češi dali 5 gólů a on má 2 góly, 3 asistence. Hodur. Karahan. Tam si zaběhl Krajčík. Zkusil z první centrovat míč do vápna. Marek Vintal zabíhal, ale Tomáš Galásek včas se sklouzl po trávníku. To je síla Tomáše Galáska, jeho čtení hry, jeho perfektní postavení při vedení útoku soupeře. V poslední době také, řekněme, docela ostře kritizovaný, potřebuje odehrát kvalitní zápas a dokázat, že ještě není jeho konec v reprezentaci, protože Galásek byl kritizován za závěr toho účinkování na mistrovství světa i teď v sobotu za zápas Velsem. Ano, je to vidět, že má důvěru trenéra Bricknera, který je i známý tím, že sází na, jak se říká, své lidi. A Galásek samozřejmě dneska se mu odměnil velmi kvalitním výkonem a dokázal i nám všem, že ještě pořád se s ním může a musí do národního mužstva počítat. Krajčík fauloval Plašila, rozehrává Jankulovský. Škrtěl. Hodur spěchá dopředu, ale hosté se poctivě vracejí. Přesně tak, teď už to budou mít těžké se dostat v obraně, už je 8-9 hráčů. Z přečíslení není nic. Tak hodně sebevědomá záležitost podání Jana Poláka. A teď může dopředu Tomáš Rosický. Zkouší štěstí sám, což udělal dobře, protože asi věděl, že kolem sebe nemá příliš dostatečný počet spoluhráčů. Ten věděl 100%, jak ta situace vypadá, protože to je hráč, který má vynikající periferní vidění a věděl, že teď musí hrát sám. Tohle to bylo vlastně jeho vítězství v téhle fázi toho zápasu. Rosický zabrzdil Slováky, takže až teď Hodur, Švento. Karhan. Tak teď se mi zdá, že několik našich hráčů má problémy. Vidím Rosického, že si drží za sval. Honza Poláka už chytali křeče. Zdá se, že on bude tím, kdo bude první střídat. Ano, Jan Polák. Je ze hřiště, nahrazuje ho Radoslav Kováč. Polák se taky potřeboval zápasově v národním týmu chytit po té, řekněme, hloupé červené kartě v důležitém zápase na mistrovství světa. Ano, to je, co mu nejvíc pomůže, je takovýto vydařený zápas a on dneska vydařený zápas sehrál, takže už ti hráči už na ten nešťastný moment zapomněli. Koller, Škrtěl, Hlinka, Krajčík, Karhan, Volný, Švento. Teď je proti němu Ujfaluši, Hodur, vytěsnil ho nově příchozí muž.
ač třeba v národním týmu se s Kováčem počítá spíše na stoperskou pozici, tak on ve Spartaku Moskva hraje defenzivního záložníka a s tímto úkolem přišel i do zbytku dnešního zápasu. Je to také, řekněme, velmi univerzální typ fotbalisty. Ano, velmi univerzální a taky velmi cený svýma, řekněme, takovými bojovýma vlastnostma. On nevypustí žádný souboj, hraje, jak se říká, na doraz v každém zápase. Jurica. Překopl i Krajčíka. Teď v posledních minutách Slováci jakoby trošku ovládli střed hřiště, ale narážejí na pevnou a pružnou obranu a nemůžou se samozřejmě dostat přes ten blok hránící hráčů, už snad ani přes ten první ne, tak potom přes ten druhý. Zkoušejí to občas střelbou z dálky, ale já mám takový pořád pocit, že ten zápas mají naši výrazně pod kontrolou. Hlinka, Šento. A není vůbec nikdo. Karhan. Krajčík se rozběhl. A Hološko měl na noze dobrý pokus, dobrou pozici palebnou. A teď spěchá dopředu Rosický. Škoda, že Koller nezachytil, protože už se vysouval podél postranní čáry Tomáš Ujfaluši, kterého nacházíme skutečně v nové roli, na kterou už je nějaký ten pátek zvyklý z Fiorentiny. V národním týmu si na to teprve zvykáme, na jeho výpady směrem dopředu. Dokonce proti Velsu předvedl jedno velké solo. Ano, Ujfaluši hraje ve velmi kvalitním mužstvu. A Hološko teď! Oj. To byla šance. Čech drží čisté konto zatím. Filip Hološko se uvolnil. Takhle si přehodil míč na levou nohu. Tady vládne, rozehnal. Miroslav Karhan, Dušan Švento. Libor Sionko se teď více zatáhl dozadu a vypomáhá defenzivě. Už máme nahráno, ale pozor, aby to nebylo o méně než o 3 góly. Szilárd Németh se podobně jako Filip Hološko uvolňoval. No, teď slovenští hráči se dvakrát dostali do, řekněme, velmi dobré a tohle to bych dokonce řekl vyložené příležitosti. Zdá se mi, jako by trošku chyběly našim síly už teďka. Dá se to i určitě vysvětlit tím jejich nasazením a tím výkonem do 75. minuty. Možná i tím, že určitě vydali v sobotu více sil než soupeř. A myslím si, že trenér Bittner správně reaguje na ten vzniklý stav a posílá na hřiště čerstvého hráče. A ze hřiště odchází hrdina zápasu, kterému sportovně tleskají i domácí příznivci. Libor Sionko udělal dnešní utkání a po zásluze, jestli jde odpočinout, šetřit zbytek sil, které v sobě má Jiří Steiner, jde napravit si svoji vlastní reputaci po Velsu do nějakých 15 minut, když budeme počítat i nastavení. A ještě jedno střídání má Karel Brückner k dispozici.
Plašil. Teď Galásek. Tam není Jan Koller. Tak po nástupu Dušana Galise reprezentační tým Slovenska angažoval psychologa pana Hucka a jeho práce asi dnes byla potřeba, nebo by byla potřeba, hlavně po tom startu do utkání, který se Slovákům vůbec nevydařil. Od té doby na ně padle, se někdy říká deka, psychická deka, a absolutně tahají za kratší konec. Určitě to zamává i s jinými a lepšími ještě možná mužství, tenhle ten stav. Steiner teď posílal míč Kollerovi. Ale kvalifikace není o jednom utkání. Já zase bych neviděl tu situaci ani pro Slovensko. Je tragicky, prostě to se stává, takové zápasy. Mají před sebou ještě spoustu šanci, jak tenhle ten neúspěch odčinit. Steiner, nadějný centr. Ještě Galásek. A stihne i defenzivně. Udělal to skvěle. Další Steinerův centr přetažený. Mintal. Horur. Karhan. Mintal. Hološko. Když přejde přes jednoho, tak už tam je druhý. Tentokrát to byl Tomáš Ujfaluši, který zbrzdil slovenskou šanci. A Švento pouze do rukavic Petra Čecha. Steinera obral při těžkém zpracování o míč Švento. Taky velmi neúnavný jezdič. Prvé teď vidíme, co v něm opravdu je, protože v první půli byl zcela ve stínu Libora Sielka na své straně. Kollera předběhl Škrtěl. Hodur. Rosický. Steiner. Podívejte se, kde je Martin Jiránek. Jiránek si řekl, že po 25 zápasech by už taky třeba mohl dát gól národním týmu, což se mu ještě nepovedlo, a tak to zkusil vydat se na výlet. Teď už je ale zpátky na své pozici. Ujfaluši. Karhan zkušeně na Čontofalského. Slovenské a České republiky sledují na diváků. 27 600 diváků. To v České republice mít nemůžeme. Takovou kapacitu žádný stadion nemá. Snad někdy v budoucnu ten zamýšlený národní. Pokud by hráči hráli naši tak jak dnes, tak by ho určitě zaplnili. Tak už do světové špičky patří, řekněme, určitě 10 let od 96. už by to chtělo na tom trošku víc zapracovat, než jenom silnými slovy. I když je to o velkých penězích. To je škoda. Steiner nepřihrál dobře, Ďurica vystihl jeho úmysl. Hlinka. Karhan.
Švento. Hodur. Hološko. I když strávil na hřišti nejméně času, dá se říci, že nejnebezpečnější domácí útočník v dnešním zápase, Filip Hološko. Ano, určitě ano. Dokáže se uvolnit i na malém prostoru a už po druhé nebezpečně vystřelí. Uvolnil se přes Ujfalušiho, následně i přes Jiránka, který ho ale vytěsnil do velmi ostrého úhlu. Hodur. Karham. Kováč ho fauloval. Ivana Hodura. A nesouhlasí. Ale fauloval. Ano, ono asi nezasáhl, ale ten zkus byl nebezpečný. Anglický sudí ještě nedal pokyn k rozehrání, takže čas běží, což nám vyhovuje. Hodurův centr. Po dvou zápasech těžko hodnotit a dělat předčasné závěry, ale zdá se, že český tým by mohl docela rychle nalézt novou tvář po odchodech Nedvěda Poborského. Tak jak říkáte, ještě je brzo po jednom vydařeném zápase, abychom už mysleli, že je všechno v pořádku. Určitě nás prověří ještě další soupeři a potom teprve můžeme říct, jestli to mužstvo skutečně už dopracovalo k tomu systému, který chce hrát, a k té hře, která by ho měla dovést až na mistrovství Evropy. Ale řekl bych, že ten dnešní výkon byl skutečně dobrý a že to je příslib do těch dalších zápasů. Připomeňme, že chybí ještě Zdeněk Grigera a Milan Baroš se uzdravuje. Český tým hrál v té úplně optimální sestavě naposledy v semifinále mistrovství Evropy s Řeckem. Portugalsku, a to už je nějaký ten pátek. Ujfaluši! Škoda, že ta přihrávka nebyla prudší na Jana Kollera. Doběhl si na ní, škrtěl. Jiránek teď trošku v tísni, ale zvládl to stejně tak Petr Čech. Mávaný offside je odpískaný. Kdo neskáče, není Čech. Zdá se, že skáčí nejenom čeští fanoušci, anebo jsou rozprostřeni skutečně na větší ploše. Ano, zdá se, že těch českých fanoušků je tady skutečně hodně. Těch je tady víc snad než na začátku zápasu. Ale je pravda, že tribuny lehce prořídly, že někteří domácí příznivci už to nevydrželi až do konce. Tak běží 87. minuta, asi už nevěří nikdo v ten zvrat, takže to se dá celkem pochopit. Steiner. Plašil. Jankulovský. Bago, které je velmi nepříjemné pro každý tým, který takhle prohrává, už by se nejradši viděl v šatnách, do sprše.
To se zdá, jako by slovenský tým definitivně rezignoval a naši hráči samozřejmě to vycítili a pokračují v té solidní hře. Marek Jankulovský jakoby chtěl schodit svůj plnovous a vydal se taky na steč. Byl faulovaný Krajčíkem, ten si vysloužil žlutou kartu. Mezitím Karel Brückner chystá ještě poslední střídání taktického rázu. Myslím, že tam je Tomáš Sivok připravený. A Jankulovský se zlobil ještě za to kopnutí do míče od Matěje Krajčíka. Poslední minuta a standardní situace. Kováč. Jiránek to udělal skvěle a ještě udržel míč ve hře. Řádná hrací doba vypršela a ještě se bude hrát 120 sekund. Český tým směřuje k dalším třem bodům, důležitým třem bodům. Když připočteme to, že nás pak čeká San Marino doma, tam je to povinnost vyhrát. A pak už jenom Dublin před zimní pauzou, mohlo by to být dobré, dobrý start do této kvalifikace. Ano, tyhle ty tři body nám určitě pomůžou zvednout hráčům sebevědomí. A určitě si získáme zase i respekt těch soupeřů, kteří budou samozřejmě muset s námi počítat. Možná se ani Tomáš Sivok do hry nedostane. Stále se hraje. Steiner peláší dopředu, ale nikdo s ním, takže musí zastavit. A musel dobrovolně odevzdat. Poslední minuta. Honza Kolbe mu to teď vyčítá, skutečně asi měl dát balon, jak se říká, dokola. Oj. Tak ještě Jiří Steiner, ale tam to bylo o zranění jít natvrdo do souboje s Ďuricou, takže ho radši vypustil český hráč. No, vypadá to, že se opravdu Tomáš Sivok na hřiště nedostane. Ne, je konec. Česko vítězí na Slovensku v důležitém zápase a jednoznačném zápase 3-0. Po excelentním představení Libora Sionka a pak také velmi překvapivě a skvěle rozehrané nacvičené situaci z volného přímého kopu, kterou zakončil Jan Koller 44. gólem v reprezentaci. Tak tohle český tým potřeboval zvednout se v pravou chvíli po neúspěchu na mistrovství světa a neúspěšné přípravě se Srbskem. Už nad náma třeba někdo i lámal hůl, že teď přijdou hubené roky. Oni třeba můžou přijít, ještě není nic vyhráno, ale start je dobrý. Ne, určitě naše mužstvo dneska prokázalo, že tam ta kvalita je, že hráči si váží toho, že můžou reprezentovat, bojovali příkladně v tom zápase, líp se vyrovnali s tou důležitostí toho zápasu, působili takovým, řekněme, vyzrálejším, suverénnějším dojmem. Určitě jim pomohly i ty brzké góly, ale řekl bych, že to bylo skutečně dneska potřebné vítězství, které nám pomůže v té další kvalifikaci. Tady vidíme statistiku
že nás nakonec domácí přestříleli na střely mimo bránu 8-6. Češi vyhráli 8-3 na střely na branku. 3 žluté karty všechny na straně domácích, kteří měli velké problémy. No a teď už kolega Ondřej Lípa má u mikrofonu Karla Bricknera. Pane Bricknere, dokonalá atmosféra, fanoušci skvělý, zápas skvělý, dá se to tak říct? No tak víte co, asi ten západ byl nádherný, skvělý, prostě já jsem věděl dopředu, že tady nebudou žádné excesy, jedna ani druhá strana na to hrála, byl to krásný fotbal a tam se povedlo jak výsledkově, tak výkonově. Byl jste potěšen spíš toho, jak český tým začal, nebo z toho, že se podařilo dát dva rychlé góly? No tak to je vždycky o gólech, ale já si myslím, tentokrát to ani nebylo o rychlých gólech. My jsme hráli s výjimkou té pasáže 5-10 minut naprosto aktivně a dopředu a dobře celý zápas. A myslíte si, že ty góly způsobily to zaskočení Slováků, nebo že neměli dneska svůj den, nebo že jste prostě jednoznačně přehráli? Ne, to nebylo o gólech, jenom to bylo dnes o výkonu. Co můžete říct o těch náhradnicích, v úvozovkách náhradnicích hráči, kteří zastupují teď ty odevšivší hráče? Libor Sionko, předtím David Lafata. To už o tom nemluvme, prostě tohle nejsou žádní náhradníci, to jsou hráči prostě už základního kádru a já jsem říkal, že se budem zlepšovat a potřebujete jenom trošku času a trpělivosti. Vy jste říkal, že byste chtěl ze dvou zápasů 6 bodů, teď je ten plný počet jasný, byl jste spokojen s hrou i s těmi body, nebo se vám něco nezdá na tom výkonu? Ach to, najdete tam něco vždycky, ale to už, já si myslím, že dnes to bylo vysoké parametry. Děkuju a gratuluju. Libore, zažil jste lepší zápas ve vašem životě? Tak asi co se týče nároďáku, tak to byl můj nejlepší, jasně nejlepší zápas, takže co se týče nároďáku, tak opravdu top zápas. Uvědomujete si, že jste vlastně těmi dvěma góly pomohl se třást českému týmu tu tíhu toho sebevědomí, respektive toho nedostatečného sebevědomí, které třeba mohlo zbuzovat Slovensko tím, že se hodně kasalo před utkáním? A tak my jsme sebevědomí byli, akorát nesmí se to přehánět, my jsme věděli prostě, že jsme kvalitní manšaft a dneska jsme to ukázali, ale neřekl bych, že jsme byli nějakým způsobem zaskočeni. My máme sebevědomí muslo. A cítili jste od Slováků před začátkem utkání, že si hodně věří? Tak samozřejmě ty hlasy byly ze Slovenska hodně, hodně takový prostě, že byli nahoře a my jsme věřili, že nám to může jenom pomoct, protože kolikrát to není dobrý tohle. Slovensko i po prvním gólu působilo, že v podstatě nemá na zvrat. Nedostalo se do žádného velkého tlaku. Vnímali jste to tak, že máte převahu, že máte jasně ten zápas rukou? Tak já si myslím, že jsme dneska hráli výborně odzadu a dopředu se nám taky hodně dařilo. My jsme tam spoustu gólových šancí. Já bych řekl, že to byl top zápas z naší strany. Takže jste asi také cítili, že se to hodně zlepšilo oproti Walesu? Tak zlepšení tady bylo, to asi každý viděl, prostě 3-0. Neinkesovaná branka, 3 góly venku, musíme být spokojeni. Díky moc a gratulujeme ke dvěma gólům. Já ještě poprosím Tomáše Rosického. Tomáši, gratuluju jako kapitánovi. Jak jste si užil tenhle zápas? Tak určitě jsme všichni strašně moc spokojení. V takovýmhle věcovém zápase vyhrát takovýmhle rozdílem tady je moc krásný. Vy jste se na hřišti působil v roli dirigenta. Bylo to i vidět, že jste poplácal spoluhráče, když se jim něco podařilo. Ukazoval jste, jak se mají postavit. Je to něco nového? Je to ta role kapitána?